Krásný den, jmenuji se Tomáš Nedoma a vítám vás v brněnské městské části Řečkovice. Právě zde na ulici Bratří Kříčků jsem si ke koupi připravil byt s obrovským potenciálem. Pojďme si ho společně prohlédnout. Byt o dispozici 3+1 nabízí celkovou podlahovou plochu 82,5 metrů čtverečních a nachází se v prvním patře čtyřpodlažního cihlového bytového domu z roku 1980. Součástí podlahové plochy je sklepní koje o ploše 3,4 metrů čtverečních. Nad rámec podlahové plochy patří lodžie s výměrou 5,6 metrů čtverečních. Součástí prodeje je také prostorná garáž o výměře 23,5 metrů čtverečních v přízemí domu s napojením na elektřinu a studenou vodu. Městská část Řečkovice nabízí kompletní občanskou vybavenost a patří mezi nejžádanější brněnské čtvrti. V docházkové vzdálenosti bytu najdeme mateřskou i základní školu, gymnázium, cukrárnu či posilovnu. Skvělé napojení na rychlostní komunikaci, vlaková stanice či konečná tramvajové linky číslo 1 dávají místu perfektní dopravní dostupnost. Zaujal vás tento byt a dokážete si v něm představit zahájit novou etapu svého života? Zavolejte mi a sjednejte si termín prohlídky. Váš osobní realitní partner Tomáš Nedoma, Remax Deluxe Brno.